Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Napadlo vás někdy, že byste chtěli mít vlastní hrad? Díky tomuto videu se vaše představa možná stane skutečností. Počkat, je tu ale jedno velké ale. Proč zrovna hrady z tohoto videa nikdo nechce ani zadarmo? To se dozvíte v tomto videu, tak se bavte a jdeme na to. Neverland Ranch. Neverland Ranch se nachází v Kalifornii a nejedná se pouze o hrad, ale také o obrovský zábavní park. Ten se rozléhá na téměř 11 km čtverečních. Není tedy divu, že zde můžeme nalézt výběhy pro zvířata, rybníky, kino pro 50 lidí, tenisové kurty, taneční studio a vlak s Disney tématikou. Také jsou zde domy pro hosty a obrovský bazén. Tento pozemek původně stál 100 milionů dolarů, což je více než 2 miliardy korun českých a více než 83 milionů eur. Nikdo ho však nechtěl koupit. A tak jeho cena klesla na 31 milionů dolarů, což je asi 680 milionů korun a 25 milionů eur. Důvodem, proč tento hrad nechce nikdo koupit, je jeho temná minulost. V něm totiž žil samotný Michael Jackson, který zde údajně dělal některé nepěkné věci. Víte, že mám ještě další dva kanály? Na Just Fun najdete dechberoucí videa a na Zek Show to nejlepší z Minecraftu. Podpořte mě prosím odběrem na obou kanálech. Odkaz máte vpravo nahoře na kartě nebo v popisku tohoto videa. Hrad Karparika. V jihovýchodní Itálii se nachází tento obrovský hrad. Za velkými zdmi se nachází luxusní hrad a také bazén. Na dvou podlažích leží 12 ložnic a 12 koupelen. K hradu také patří zahrada o rozloze více než 10 000 metrů čtverečních. Tento hrad si však nechce nikdo koupit, a to hned z několika důvodů. Jedním z nich jsou vysoké náklady na údržbu, kvůli kterým by musel sáhnout hluboko do kapsy i ten nejbohatší. Tento hrad se také nachází poměrně daleko od hlavních italských měst a pro spoustu lidí je příliš velký. Quebecský hrad. V zasněžené Kanadě je ukrytý obrovský hrad. Jedná se o moderní luxusní hrad, jehož součástí je mnoho bazénů. Uvnitř se nachází také 8 ložnic, 9 koupelen, 17 krbů, vinný sklípek, posilovna a také dokonce lázně. Celkem je zde neuvěřitelných 50 místností a nemovitost má rozlohu 21 000 metrů čtverečních. Tento hrad byl postaven hokejistou Mariem Liumem. Kupci ale o něj však z nějakého důvodu nemají zájem. Je to možná tím, že se nachází uprostřed ničeho a že si většina lidí nemůže dovolit žít v tak velkém luxusu a hradě. Navíc také je zde velká nevýhoda. V zimě klesají teploty v této oblasti až na minus 30 stupňů Celsia. Francouzský provinční hrad. Co byste řekli na francouzský hrad nacházející se v Bronxu v New Yorku? Nebudu vám lhát, tento francouzský hrad se prostě neprodá. Tento hrad byl postaven roku 1926 a má dubové podlahy a terasovitou zahradu. Tento hrad je na prodej od roku 2009, ale od té doby si ho stále nikdo nekoupil. Zatím určitě něco bude. Granou Louma. Zde se jedná o kombinaci hradu a srubu, který leží u Michiganského jezera. Tato nemovitost o rozloze 2415 metrů čtverečních má svou vlastní výřivku. Původně bylo za tento objekt požadováno 40 milionů dolarů, což je asi více než 870 milionů korun českých a více než 33 milionů eur. Tato částka však byla snížena o polovinu, jelikož si tento hrad nechtěl nikdo koupit. Já si však myslím, že by si tento hrad nikdo nepořídil ani za jeden dolar, protože je příliš izolovaný od světa. Nejbližší město je totiž 321 km daleko. Pokud však máte rádi soukromí a jste velmi bohatí, tak si tento hrad můžete koupit. Od toho vás nikdo odrazovat nebude. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám nic neuteklo. My se opět uvidíme u nového videa. Tak se mějte a zatím ahoj.